Scéna princ Akíma sestupujícího z přepichového království Zamunda, aby našel pravou lásku v Queens, se vryla do vzpomínek milionů fanoušků. Milujících Ameriku. Ale za třpitivými světly mnoho hvězd show zemřelo za šokujících náhlých okolností a nesli temná tajemství, kterým byste nevěřili. V tomto videu se ohlédneme za cestami těch, kteří zemřeli. Ctíme jejich odkaz a nezapomenutelné stopy, které zanechali na stříbrném plátně. James Earl Jones jako král Joffer. James Earl Jones se narodil 17. ledna 1931 v Mississippi. V 57 letech si zahrál krále Joffera v komedii Coming to America. 1988 uctívaného krále Zamundy. Královskou i vřelou postavu a světovou kulturní ikonu díky svému nezaměnitelnému hlubokému a zvučnému hlasu, ale slávou se skrýval život plný temných kapitol. Jako dítě ho rodiče opustili a kvůli těžkému koktání vyrostl v tichosti. Jamesovo dětství v Michiganu, kde žil se svými prarodiči, bylo plné studu rasismu a intenzivní osamělosti. Až když středoškolský učitel objevil jeho literární talent a silný čtecí hlas, začal James znovu získávat schopnost mluvit, a to doslova hlas, který ho jako dítě umlčel, se stal klíčem k jeho velikosti. Od Dartha Vadera ve Star Wars a Mufasy ve Lvím králi až po desítky klasických rolí na Broadwayi, James Earl Jones předefinoval, co to znamená mít silný hlas. Jeho osobní život ale nebyl hladký. Jeho první manželství skončilo v tichosti. A jeho druhá manželka, herečka Cecilia Hart, zemřela v roce 2016 na rakovinu. Jones žil ve svých pozdějších letech, tiše bojoval s cukrovkou, 2 typu a respiračními komplikacemi, i když o nich na veřejnosti mluvil jen zřídka dne 9. září 2024. Zemřel James Earl Jones pokojně ve svém domě v Pawlingu v New Yorku ve věku 93 let. Zemřel obklopen svou rodinou. Viceprezidentka Kamala Harrisová ho označila za muže, který posunul Ameriku kupředu prostřednictvím umění. Době své smrti měl James Earl Jones odhadované čisté jmění $40 milionů, což je přiměřená odměna za více než 60 let oddanosti umění. John Amos jako Cleo McDowell, John Allen Amos Jr. se narodil 27. prosince 1939 v Newarku, New Jersey ve věku 48 let hrál Cleo McDowell ve filmu Coming to America. Je to ambiciózní. Majitel restaurace rychlého občerstvení, který se snaží převzít McDowell's nad McDonald's. S představením, které bylo sarkastické i potěšující, dal Amos divákům nezapomenutelné zobrazení milujícího, ale přízemního, vtipného a bystrého otce. Amosova kariéra zahrnovala desítky rolí od dospělé Kunty Kinte v Roots až po Majora Granta v Die Hard 2 a nespočet hostování v The West Wing, The District 2 and a Half Men a dokonce i The Ranch na Netflixu. Kromě herectví byl dramatikem, zpěvákem, televizním moderátorem a po desetiletí uznávanou ikonou afroamerické televize. Jeho poslední roky však poznamenala rodinná tragédie v roce 2023. Jeho dcera Shannon Amosová veřejně obvinila svého bratra z izolace, kontroly a zneužívání jejich starého otce. Případ vedl k vyšetřování státních úřadů Colorado a zanechal šokovanou a zlomenou veřejnost, která sledovala muže, který byl kdysi považován za amerického otce zapleteného do líté právní bitvy se svými vlastními dětmi. 21. srpna 2024 zemřel John Amos v Kalifornii na městnavé srdeční selhání. Bylo mu 84 let. Jeho smrt nebyla okamžitě oznámena. Dokonce ani jeho dcera nevěděla o jeho smrti až téměř po 2 týdnech, kdy se tato zpráva rozšířila. Médii čisté jmění Johna Amose se odhaduje na $3 miliony, což svědčí o solidní a trvalé kariéře. Madge Sinclairová jako Lipárská královna. Madge Dorita Sinclairová se narodila 28. dubna
1938 v Kingstonu na Jamajce. Ve věku 50 let hrála liparskou královnu v klasické komedii Coming to America 1988 po boku Jamese Earla Jonese. Její postava půvabná a silná královská manželka se stala symbolem dokonalé kombinace síly a mateřského soucitu. Ale za tím královským obrazem se skrýval život plný strádání. Sinclairová prošla rozvodem se svým prvním manželem a v prvních letech své kariéry se snažila vychovávat své 2 syny. V roce 1982 se znovu provdala a se svým druhým manželem zůstala až do jeho smrti. Během těchto těžkých let se snažila vyjít z penězi, zatímco bojovala o jevištní příležitosti. Po sérii vedlejších rolí nakonec zazářila ve filmech Roots 1977, Trapper John M.D. 1980, 1986 a získala cenu Emmy za roli ve filmu Gabriel's Fire 1991 Madge. Sinclairová začala bojovat s leukémií v roce 1982, ale nikdy nepřestala pracovat. Pokračovala ve hře Sarabi Simbově matce ve filmu Lví král 1994, její poslední filmové roli před její smrtí. Madge zemřela 20. prosince 1995 ve věku 57 let po 13letém boji s leukémií. Její čisté jmění se odhadovalo na 1 až 2 miliony dolarů. Zemřela pokojně a její popel byl rozptýlen na její rodné Jamajce. V roce 2000 jí jamajská vláda posmrtně udělila Medal of Honor, Commander Class, jako uznání za její mimořádný přínos divadelnímu umění. Ralph Bellamy jako Randolph Duke. Ralph Bellamy se narodil 17. června 1904 v Chicagu. Ve věku 84 let se vrátil na filmové plátno jako Randolph Duke ve filmu Coming to America 1988, krátkém, ale smysluplném portrétu, ve kterém si on a Don Ameche zopakovali svou roli bratrů Dukeových ve filmu Trading Places 1983. Ten moment byl jak hlasitý smích, tak upřímná pocta. 2 veteránům obrazovky Bellamyho kariéra začala v 15 letech, kdy utekl z domova, aby se připojil k kočovnému divadelnímu souboru a nakonec se stal hollywoodskou hvězdou. Ve 30 a 40 letech byl známý svými rolemi jako dobromyslný, ale nikdy dívčí typ, nejslavnější jako potácející se snoubenec ve filmu Strašná pravda z roku 1937, za který byl nominován na Oscara. V 50 letech se jeho filmová kariéra zastavila a přestěhoval se na Broadway, kde znovu získal uznání za roli prezidenta Franklina D. Roosevelta ve snímku Sunrise at Campobello, kde v roce 1957 získal cenu Tony za nejlepšího herce. Jeho osobní život byl bouřlivý. Bellamy se 4krát oženil a teprve se svou poslední ženou Alice Murphy našel trvalý klid po zbytek života. 29 listopadu 1991 zemřel ve věku 87 let v Kalifornii na chronické onemocnění plic. V době jeho smrti se čisté jmění Ralpha Bellamyho odhadovalo na 5 milionů dolarů. Jeho odchod znamená konec dlouhé, důstojné a elegantní kapitoly v dějinách americké kinematografie. Eddie Murphy jako Prince Akeem Jaffer. Eddie Murphy, celým jménem Edward Regan. Murphy se narodil 3. dubna 1961 v Brooklynu ve státě New York. V roce 1988 ve věku 27 let Murphy přijal roli Prince Akeema Jaffera ve hře Coming to America roli,
která formovala jeho kariéru, akým princ fiktivního království, Zamunda odmítá domluvený sňatek a cestuje do Ameriky hledat pravou lásku. Komedie s hlubokým poselstvím o svobodě a osobní volbě. Po obrovském úspěchu Coming to America Murphy ovládl kasu trháků jako Policajt z Beverly Hills, The Nutty Professor a Shrek. Jeho ostrý komediální talent a charisma z něj udělali mnohamilionovou hvězdu. Ale pod leskem a půvabem se skrývá temný spodní proud. Jeho otec policista a amatérský komik byl brutálně zavražděn, když bylo Eddiemu 8. Jeho nešťastné dětství a léta v dětském domově pomohly utvářet jedinečný tón jeho tvorby. Murphyho kariéra byla sužována kontroverzí. Na začátku 90 let byl těžce kritizován za homofobní vtipy ve svém činu, což vyvolalo odpor LGBTQ komunity. I když se později omluvil, stigma zůstalo. V roce 1997 se Murphy dostal do titulků, když byl přistižen při řízení transgender prostitutky, což byla mediální smršť, která poškodila jeho čistý veřejný obraz. Ve svém osobním životě má Murphy 10 dětí s několika ženami. Jeho 13leté manželství s modelkou Nicole Mitchell skončilo spackaným rozvodem, po kterém následovaly četné právní spory. V roce 2006 porodila bývalá členka Spice Girls Melanie Brownová a tvrdila, že otcem byl Murphy. Původně to popíral, ale test DNA to později potvrdil, což vyvolalo velký skandál celebrit. Navzdory tomu, že byl v roce 2000 považován za nemoderní, Murphy zaznamenal ohromující comeback se ziskem Zlatého glóbu a nominací na Oscara za roli ve filmu Dreamgirls 2006. Od roku 2025 je Eddie Murphymu 63 let a zůstává jednou z nejvlivnějších černých hvězd v historii zábavy. Zůstala po něm manželka australská modelka Paige Butcher a 2 malé děti. Jeho odhadované čisté jmění je kolem $200 milionů, což svědčí o jeho odolnosti, inovaci a přežití v nejtvrdších hollywoodských světlech. Arsenio Hall jako Sammy. Arsenio Hall se narodil 12. února 1956 v Clevelandu ve státě Ohio. V roce 1988 ve věku 32 let se stal součástí filmové legendy, když si zahrál Sammyho věrného, ale zlomyslného společníka Prince Akima ve filmu Coming to America. Hallovo kouzlo a komediální improvizace učinili Sammyho nezapomenutelným. Ale život Arsenia Halla nabral srdcervoucí obrat. Poté, co byla v roce 1994 zrušena jeho stejnojmenná talk show Arsenio Hall Show, Hall téměř zmizel ze světa zábavy. Jakmile ho fanoušci přivítali s bouřlivým jásotem fuj, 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 od fanoušků náhle se stáhl z veřejného života, přestože byl v noční televizi oslavován jako hlas mladých černých Američanů. Na vlastní účet se Hall rozhodl ustoupit, aby vychoval svého jediného syna, narozeného v roce 1998 po letech tlaku, médií, průmyslové konkurence a izolačních účinků slávy. Po léta kolovaly zvěsti, že byl na černé listině pro hostování kontroverzních hostů, včetně LGBTQ hlasů a černých umělců, kteří v komunitě otevřeně diskutovali o HIV/AIDS. Hall se nakonec v roce 2012 překvapivě vyhrál Celebrity Apprentice a získal $250,000 pro nadaci Magic Johnson Foundation charitu, kterou si vážil od doby, kdy jeho přítel Magic Johnson zveřejnil svůj status HIV. V roce 2020 se Hall vrátil na filmové plátno s Eddiem Murphym ve filmu Coming to America a znovu oživil Sammyho nakažlivým humorem. Od roku 2025 je Arsenio Hall 69 let, žije tiše a na veřejnosti se objevuje jen zřídka. I když už není ikonou pozdní noci, je stále uctíván jako průkopník a dláždí cestu černým hostitelům, jako jsou Steve Harvey a Trevor Noah. Don Ameche jako mortimerský vévoda. Don Ameche rozený. Dominic Felix. Ameche se narodil 31. května 1908 v Kenosha ve Wisconsinu. Ve věku 80 let se překvapivě objevil ve filmu Coming to America.
1988 jako Mortimer Duke. Vtipné. Nečekané cameo, opakující se jeho slavná role z Trading Places 1983. Jeho krátký čas na obrazovce vyvolal jásot publika. Byla to vzácná filmová spolupráce dvou oblíbených filmů Eddieho Murphyho. Ale za těmi jiskřícími očima se skrýval život plný vzestupů a pádů Don. Ameche byl hollywoodskou hvězdou, 30 a 40 let. 20 století tak slavný, že se jeho jméno stalo slangovým výrazem pro telefon, a to díky jeho přesvědčivému stvárnění Alexandra Grahama Bella. Ale postupem času se pozornost vytratila. Ve 60 a 70 letech z velké části zmizel z velké obrazovky, odkázán na vedlejší role v televizi a obskurní divadelní hry. O více než 30 let později ho režisér John Landis přivedl zpět jako padoucha ve filmu Trading Places 1983 za roli, která mu vynesla Oscara za nejlepšího herce ve vedlejší roli ve filmu Cocoon 1986. Jeho osobní život měl své vlastní komplikace, přestože byl od roku 1930 ženatý s Honore Prendergastovou před její smrtí. V roce 1986 se několik let odcizili a nezúčastnil se jejího pohřbu. Don Ameche měl 6 dětí, které s ním žili v jeho pozdějších letech. 6 prosince 1993. Don Ameche zemřel ve věku 85 let v domě svého syna v Scottsdale v Arizoně na rakovinu prostaty. V době jeho smrti se jeho čisté jmění odhadovalo na $10 milionů. Velké části od jeho raného rozkvětu u Foxu, jeho pozdější kariéry a honorářů za zábavu. Ellen Holly jako New Yorkčanka. Ellen Virginia. Holly se narodila 16. ledna 1931 v New Yorku ve věku 54 let se objevila v úspěšné komedii Coming to America 1988 jako New Yorkčanka, která vnesla na rušnou městskou scénu ostrý vtip, šarm a osobitou přítomnost. Ale za tím krátkým zjevením se skrývala brilantní a konfliktní cesta černošky, která prolomila bariéry, aby se prosadila. Ellen Holly byla první černošskou herečkou, která hrála v denním dramatu ve Spojených státech. Hrála Carlu Gray v One Life to Live v roce 1968. V show, když Carla na obrazovce políbila bílého doktora, zaplavili ústřednu ABC stížnosti diváků, kteří si mysleli, že jsou svědky rasistického skandálu. Pak se stoly obrátily. Carla byla černá a Ellen Holly také. Úspěch ale nesmazal útrapy, které prožila. Ellen Holly se nikdy nevdala, neměla děti a byla traumatizována tím, že byla vyhozena z role, která ji v roce 1985 proslavila. Ve svých pamětech popisuje, že jí shodili noví producenti jako chladnou syrovou ránu, která se nikdy úplně pokynladí. Nezahojila. Holly později odešla z centra pozornosti, stala se knihovnicí v New Yorku, žila poklidným životem, četla a psala. 6 prosince 2023 zemřela Ellen Holly v nemocnici Calvary v Bronxu. Bylo jí 92 let. Po dlouhém boji s nemocí zemřela sama bez manžela a dětí. Její odkaz ale září jasněji než kdy jindy. Její čisté jmění v době její smrti bylo odhadováno na $1 milion. Calvin Lockhart jako plukovník, Izzy. Calvin Lockhart, rozený Burt McCloskey. Cooper se narodil 18. října 1934 v Nassau na Bahamách. V roce 1988 ve věku 54 let se objevil v Coming to America jako plukovník Izzy. Ambiciózní otec, který se rozhodl zařídit politické manželství pro svou dceru, aby se spojila s královskou rodinou Zamunda. Lockhart vytvořil nezapomenutelnou vedlejší postavu, která zanechala v publiku trvalý dojem. Aby získal tuto roli, musel Calvin Lockhart v 18 letech odejít z Baham do New Yorku, aby si šel za svým snem stát se hercem. Bez peněz a bez podpory pracoval jako taxikář a otevřel si
truhlářskou dílnu v Queensu, aby si vydělal na konkurzu na The Dark Knight Rises, Hollywood 60 let, ale nebyl k černým hercům přívětivý. Lockhart cestoval do Itálie, západního Německa a poté do Anglie, aby hledal příležitosti. Bylo to v Evropě, kde konečně našel odrazový můstek, který ho přivedl zpět do Spojených států s hlavními rolemi ve filmech Cotton Comes to Harlem 1970 a Let's Do It Again 1975. V osobním životě byl 3krát ženatý a měl 2 syny. Jeho poslední manželka Jennifer Miles si ho vzala v roce 2006, pouhý rok před jeho smrtí. Byl to jeho syn Julian, kdo vedl svou matku. Uličkou na té opožděné, ale emotivní svatbě. 29 března 2007 zemřel Calvin Lockhart v Nassau na komplikace způsobené mrtvicí. Bylo mu 72. Jeho náhlá smrt fanoušky šokovala jen pár měsíců předtím. Se objevil ve svém posledním filmu Rain, který se natáčel na jeho rodných Bahamách. V době jeho smrti se čisté jmění Calvina Lockharta odhadovalo na $1 milion, což je skromné číslo vzhledem k talentu a odhodlání, které do své práce vložil. Louis Anderson jako Maurice Louis Perry Anderson se narodil 24 března 1953 v St. Paul, Minnesota v roce 1988 ve věku 35 let se objevil v Coming to America jako Maurice, veselý pracovník rychlého občerstvení s velkými sny o povýšení na manažera. Louis přinesl zvláštní energii, veselý, přátelský a plný upřímnosti. Ale za tím smíchem byl život. Plný tiché bolesti. Louis byl 10. dítětem v 16členné rodině, z nichž 5 zemřelo při narození. Vyrůstal v chudobě s otcem alkoholikem a násilníkem, bouřlivé dětství formovalo jeho rozmanitou kariéru moderátora Family Feud, tvůrce animovaného seriálu Life with Louis a především jeho role Christine ve filmu Košíky z roku 2016, který získal cenu Emmy. I na vrcholu své kariéry si Louis nesl osobní jizvy. V 90 letech čelil skandálu s vydíráním, když mu někdo vyhrožoval, že prozradí intimní detaily z jeho života. Aby ochránil svou čistou image, rodinného baviče zaplatil více než $100 v utajení, než kontaktoval FBI. Incident skončil pronásledováním ve vysoké rychlosti a vězením pro vyděrače, ale Louis nikdy skutečně neunikl strachu, který po sobě zanechal V svých pozdějších letech. Louis tiše bojoval s leukémií, diagnózou, kterou od počátku 21 století tajil. 21 ledna 2020. 2 zemřel na komplikace nemoci v Las Vegas. Bylo mu 68. Veřejnost se jen 3 dny předtím dozvěděla, že byl hospitalizován. V době jeho smrti se čisté jmění Louis Andersona odhadovalo na $10 milionů, většinu z toho nashromáždil z jeho desítky let dlouhé kariéry vystupování a zábavy v Las Vegas.